Zdravím, v dnešním díle si uděláme takový rychlý přehled tří společností ze sektoru REIT a půjde o takzvané net lease společnosti. Pojďme tedy na to. A bude se jednat o tyto tři společnosti. Takže na prvním místě tu máme Realty Income s ticker symbolem O. Pak je tu VP Carry, ticker symbol VPC. A jako třetího zástupce tu máme National Retail Properties symbol NNN. Ale ještě než se pustíme do nějakých podrobnějších dat, tak si nejprve pojďme připomenout, co je to vlastně ten net lease. Takže na poli komerčních nemovitostí, především tedy těch v USA, net lease smlouva znamená, že nájemník platí kromě nájmu také další náklady spojené s tou budovou, jako je třeba daň z nemovitosti, pojištění, nebo údržba té nemovitosti. Takovéto smlouvy potom mají formu buď single net lease, double net lease nebo triple net lease. Tam se to dělí tak, že pokud je single, tak třeba platí jenom tu daň, pokud je double, tak platí daň a pojištění, a pokud je triple net lease, tak tam platí všechno. Daň, pojištění i údržbu té budovy. To je velmi výhodné pro toho, kdo tu nemovitost pronajímá, protože ten nájemník se vlastně o všechno stará a vlastník jenom inkasuje ten měsíční nájem. Takovéto smlouvy potom bývají velmi stabilní a bývají sjednávány na dlouhé roky dopředu. To bychom měli takové rychlé shrnutí, co je to vlastně netlease a pojďme se teďka podívat na ty tři společnosti. Mám tu otevřený roční graf, reality income a vidíme, že ta cena se teďka během té krize propadla z 80 někam na 40, takže vlastně o 50%. U VP je to velmi podobné a National Retail Properties tam taky. Samozřejmě bylo to způsobeno panikou, poklesem celého trhu a také zavíráním některých biznisů, kdy vláda vydala zákaz v podstatě podnikat. A když nemůžete podnikat, tak samozřejmě nemůžete platit nájem za budovy, které používáte. Já si myslím, že takovýto propad nám vytvořil velmi pěknou příležitost, kdy můžeme nakoupit tento typ společnosti NetLease Read. Podíváme se třeba na ten desetiletý graf. Tady vidíme, že tam pomalý rostoucí trend. Teď se nám to hezky propadlo, takže příležitost tam je. VP Carry, desetiletý graf. Tam je to podobné. National Retail Properties, desetiletý graf. Tam je to možná ještě lepší o něco příležitost. Na tomto YouTube kanále nás ale hodně zajímají dividendy. A současný dividendový výnos je při této ceně docela atraktivní. Tady to máme u Realty Income 5%, u VP Carry 6% a u National Retail Properties také 6%. Takže pojďme se podívat, jak vypadají dividendy u jednotlivých společností a začneme s Realty Income. Vidíme tu, že dividendu zvyšují 26 let v kuse, takže se jedná o dividendového aristokrata. Za posledních pět let meziročně zvýší dividendu v průměru o 4%. Současný výplatní poměr s FFO je 82% a vyplácí 2,80 dolarů dividendu na akci ročně. Výhodou Realty Income je ta, že dividendu vyplácí měsíčně. Takže Frequency distribution monthly. Takže každý měsíc vám na účet skočí nějaká ta dividenda od společnosti Realty Income. Historie vyplácené dividendy v grafu potom vypadá takto. Takže vidíme tu hezký stabilní růst, vyplácený formou měsíční výplaty. Pokračujeme další společností, podíváme se, jak to vypadá u VP Carry. Svoji dividendu zvyšují 9 let v kuse. Za posledních 5 let je tam meziroční přidůstek té dividendy vždycky 2% a současný výplatní FFO poměr je 95%, což je docela hodně. A vyplácí celkem 4,16 dolarů dividendu na akci. Způsob rozdělování dividendy je klasicky kvartální, tak jako většina společností v USA, Podíváme se na graf vyplácené dividendy a její historii. Máme tu pomalý růst, pak tady v těchto letech přidali a od té doby to zase roste pomalej. Nevím teda, kde tam vzali těch 9 let v kuse zvyšování dividendy. Možná tady něco bylo špatně, nevím, netuším, ale když se podívám tady do té tabulky, do toho přehledu, tak jsem z toho nic nevyčetl, takže moc tomu nerozumím. Každopádně, Tohle to se mi líbí, není s tím problém z mojí strany. Zbývá nám tu ještě National Retail Properties, takže dividends. A vidíme, že zvyšují 10 let v kuse pravidelně dividendu. Za posledních 5 let je meziroční zvýšení o 4%. A současný výplatní poměr s FFO 74% a vyplácí 2 dolary dividendu na akci. Distribuce zase kvartálně. Přejdeme na graf. A tady vidíme, že je dlouhodobě rostoucí. Tady s jedinou výjimkou, tady 2008-2010, kdy byla ta krize, nám šla dividenda vodorovně, což nevadí, většina těchto společností musela katnout, to znamená zkrátit, ale National Retail Properties i v této krizi dividendu vyplatil, sice ji nezvýšil, ale ve výsledku je to nádhera. U všech těchto třech společností můžeme vidět, že v roce 2008-2009, kdy byla ta krize, nedošlo ani v jednom případě ke snížení dividendy. Což je hodně dobré a líbí se mi to. To by bylo tedy vše k dividendě a přejdeme na nějaká ta čísla. U Realty Income tady vidíme současnou tržní kapitalizaci 17 miliard dolarů a půjdeme do Key Data a Financials. A bude nás teďka zajímat Income Statement Podíváme se na tržby Tržby nám meziročně rostou, což je super To samé provozní zisk A čistý zisk nám roste také no, dále nás potom u REIT společnosti zajímá FFO Funds From Operations A to nám také roste a potom výplatní poměr vůči FFO, ten se nám drží pořád na stejné úrovni, takže to je také vynikající. A teďka se podíváme, jak to vypadá u společnosti VP Carry. Tržby je vidět, že šly vodorovně, akorát v roce 2019 se nám zvýšily. Prvozní zisk se maličko zvyšuje, Čistý zisk. Tam vidíme, že se nám v roce 2019 o něco propadl. Tak. FFO vidíme, že šlo vodorovně víceméně v minulosti, akorát teďka 2019 se vyšplhalo nahoru. A FFO výplatní poměr zatím vodorovně, ale je docela vysoký, 87%, 88%, 89%. Ale je to lead společnost, takže dá se to ještě zkousnout. I když by bylo lepší třeba, kdyby to bylo 70 nebo nějak podobně. U National Retail Properties to potom vypadá následovně, takže celkové tržby vidíme, že nám meziročně rostou, pozitivní. Provozní zisk, ten je na tom stejně. Čistý zisk, také vidíme, že je rostoucí. FFO, to nám také roste, a výplatní poměr vůči FFO se nám mírně snižuje, což je velmi dobré. Vrátil jsem se zpět k Realty Income a bude nás zajímat balance sheet. A jak to vypadá u VP Carry? Takže celkový majetek společnosti, ten se nám v roce 2018 podstatně zvýšil. Předpokládám, že tedy nakoupili někde nějaké nové budovy. Ale aby to mohli udělat, museli si na to vzít nějaký úvěr, nějakou půjčku, která se nám stejně promítla do tady toho řádku Total Liabilities. A už tu mám balance sheet u National Retail Properties, takže celkový majetek společnosti, ten se zvyšuje pravidelně, velmi pěkné, ale úplně stejně podle toho se zvyšuje i zadlužení, takže samozřejmě nákup nových budov. Pak financují nějakým tím úvěrem. Jenom doplním, že u těch rýt společností je to zadlužení vždycky vyšší a musí se s tím počítat. Ty společnosti si prostě vezmou nějaký úvěr, nakoupí za to nějaké budovy nebo něco postaví, tam se jim nastěhuje nájemník, ideálně na co nejdelší dobu, aby ta smlouva byla a potom jim platí pravidelně ten nájem. Nezapomínejme na to, že aby společnost mohla být profilována jako REIT, tak musí ze zákona odvádět 90 zisku akcionářům. To znamená, nemůže si toho zisku nechat tolik, aby mohla za to dále nakupovat budovy. Tím pádem je tedy donucena k tomu ty peníze vyhledávat jinde, jinou formou, a to je buď úvěr nebo vydávání nových akcí. Většinou to třeba bývají i právě ty preferenční akcie. Je pravda, že ne každému se to může líbit a proto se někteří investoři REIT společnostem vyhýbají. Zbývá nám ještě cash flow. Vrátili jsme se tedy zpět k realty income a tady vidíme, že cash flow z operací nám roste meziročně. Což je dobré u toho realty income. A tady potom vidíme free cash flow na akci. Je tedy rostoucí. Máme tu 3,38 dolarů. Když si to přepneme na dividendu, vidíme, že dividenda je 2,80, to znamená, že dividenda je pokryta z volného cash flow. A jak to vypadá u VP Carry? Tady z provozního cash flow vidíme, že v minulosti nerostlo, až v roce 2019 došlo ke zvýšení, takže pozitivní zpráva. A volné cashflow na akci vypadá potom takto. Vidíme, že neroste, že spíše jde vodorovně. Na jednu akci potom připadá 4,75 dolarů volného cash flow. Když se podíváme do záložky dividendy, tak vidíme, že vyplácená dividenda je 4,16 dolarů. Takže ano, i tady je dividenda pokryta z volného cash flow, i když ten rozdíl už tam není tak velký. Do třetice National Retail Properties, takže vidíme provozní zisk. Ten nám hezky pěkně roste, a podobné je to i u free cash flow. Současné free cash flow na akci 2,86 dolarů, když přejdu na dividendy 2,06, vidím, že je dividenda také pokryta z volného cash flow. To by tedy bylo všechno k číslům. Nejlépe mi z toho asi vyšel Realty Income, na druhém místě National Retail Properties a potom VP Carry. Ale co je také důležité znát, tak je. Portfolio nemovitostí a nájemníků, které tyto společnosti mají. Půjdeme proto na jejich internetové stránky a u každé z nich se na to podíváme. Pojďme na to. Začneme s Realty Income. Já jsem tady na jejich webu www.realtyincome.com a tady si najdu na portfolio a dám top 20 tenants. Top 20 nájemníků. A podle této tabulky tu máme vždycky nájemníka, počet smluv a procento tržeb. Jsou tu známá jména jako lékárny Walgreens, FedEx, Walmart, lékárny CVS, Kroger, Home Depot a tak dále. Co je dobré, tak je fakt, že i přes tuto krizi měly některé tyto společnosti otevřeno. Příkladem mohou být ty lékárny CVS, Walgreens, nebo třeba obchodák jako Walmart nebo Kroger. Jinak tohle je pouze top 20 nájemníků, mají jich samozřejmě mnohem více. Tady podle toho koláčového grafu pak vidíme rozložení těch nájemních smluv, takže 83% to je maloobchod, 11% jsou průmyslové budovy, 3% kancelářské a 1% to je zemědělství. Je to i tady v té tabulce nahoře, takže druh maloobchod, průmysl, kancelář, zemědělství, počet smluv a procento tržeb. Takže vidíte, že z toho maloobchodu je tam největší procento 83%. Nakonec tu mám důležitý graf portfolio obsazenosti, takže vidíte, že většina jejich budov je celou dobu obsazená, 98%, což je opravdu pěkné, je to velmi stabilní. A tady vidíte celkový počet jejich nemovitostí. Vidíte, že od roku 1992 se neustále zvyšuje. Zde už jsem na webu vpkerry.com a bude nás zajímat tady portfolio, takže si na to klikneme a podíváme se na to, co tady píšou. Tady mají tuto poznámku, že 99% těch jejich smluv má pravidelné zvyšování renty, tedy nájmů, takže je to dobré proti inflaci. Pojdeme dále na diverzifikaci. Tady ji vidíme podle zemí, takže Spojené státy, Evropa a zbytek světa. Tady potom vidíme typ, takže průmysl, skladiště, kanceláře, maloobchod, skladovací budovy pro fyzické osoby pravděpodobně a nějaké ostatní 10%. A tady potom vidíme rozložení podle industry, takže obchodáky, automotiv, samoobsluhy, healthcare, zdravotnictví, hotely, co tady máme dál, tabák, jídlo, chemičky, velkoobchod, letecký průmysl, banky, pojištění, takže pojišťovny. Jo, je to tady opravdu docela podrobně. Pokračujeme dále a máme tu top nájemníky. Takže firma jako Youhaul, Helvec, State of Andalusia, Metro Cash Carry, Pendragon PLC, hotely Marriott, Extra Space Storage a spousta dalších. Tady už to jsou firmy třeba, které úplně nemusím znát, nemusí být z toho indexu SP500. Je to proto, že můžou být třeba v Německu, ve Španělsku, Itálii, v Spojeném království a tak podobně, nebo třeba i v Kanadě. Je to VP, který má prostě mnohem větší diversifikaci v rámci té geografie, jak jsme tady viděli. Mají tam skoro 40% Evropy, což je docela dobrá diversifikace. Tady to vidíme na té mapě potom, jak to vypadá a kde to všude můžete najít. Podívejte, že kromě USA, kde toho je nejvíce, tam je potom i Evropa, Německo, dokonce i Česká republika. Tady mají nějaké dvě nemovitosti. Na Slovensku jednu, Polsku 35, to je docela hodně. Ale hlavně to Německo asi v Evropě bude hodně obsazeno, Anglie a koukám, že i docela Španělsko. Tak, Dobrá, to by bylo tedy vše k a půjdeme na National Retail Properties. Tak tedy www.nnnread.com National Retail Properties a tady nás bude zajímat Our Portfolio. Tady to bude zase o něco více podobné tomu Realty Income, tady pak jsou vypsaní ty top nájemníci. 7-Eleven, Mr. Car Wash, LA Fitness, Taco Bell restaurace, AMC Kina, Sanoko, Chuck and Cheese. Všechny úplně z toho neznám, takže by stálo za to se podívat, co je to za podniky, za firmy, abychom viděli, jak to jejich portfolio je silné. Co se týká geografické diversifikace, tak tady to bude jenom čistě USA. Ještě nám tu zbývá rozdělení podle oborů, takže obchodáky, restaurace, zábava pro rodinu, zdravý fitness, divadla, hobby obchody, velkoobchod obchod, zdravotnické služby, nábytek, lékárny, banky a ostatní. To by bylo tedy k National Retail Properties všechno. Pokud by vás zajímaly další informace k těmto třem společnostem, vždycky najdete sekci pro investory a tam určitě budou nějaké investorské prezentace, kde budou další zajímavé informace a čísla. Ještě bych se u všech třech podíval na graf dividendového výnosu zpětně několik let dozadu. Máme tu Realty Income. A tady vidíte, že málo kdy se u této společnosti ten dividendový výnos dostane přes 5%. A proto si myslím, že teďka je docela dobrá doba na to koupit nějaké ty akcie. U VP Carry to potom vypadá následovně. Ten dividendový výnos se v minulosti většinou pohyboval kolem 5%. Teďka akorát kvůli tomu propadu to tady vystřelilo nahoru a zakončilo to na 6% teďka. Takže myslím, že taky celkem docela dobrá příležitost k nákupu. A nakonec National Retail Properties. Tady vidíme, že se to většinu času pohybovalo pod 5%, třeba kolem 4. Teďka nám to zase šlo nahoru kvůli tomu propadu a zakončilo to na 6,34%. Před propadem to bylo nějakých 3,5%. Takže i zde si myslím, že je to teďka vhodná příležitost. Dobrá, tím bychom to měli všechno za sebou a pojďme z toho udělat nějaký závěr a nějak to vyhodnotit. Pokud bych si měl vybrat pouze jednu z těchto tří společností, tak za mě to bude jen a pouze Realty Income Corporation. Má nejlepší čísla a velmi se mi líbí jejich silné portfolio nájemníků, kdy tam. Mají ty nemovitosti obsazeny velmi známými značkami. A i přesto, že 80% toho jejich portfolia je maloobchod, tak mi to nevadí, protože vím, že ty silné značky mají stále otevřeno jako lékárny nebo obchodáky typu supermarketů, protože nakupovat potraviny musíme. A až takhle z ta krize pomine, bude to všechno jedna velká paráda a cena akcie určitě poleze nahoru. Když v rychlosti shodnotím VP Carry, tak jejich čísla nejsou tak vynikající jako má Reality Income, ale hrozná také nejsou. Jediné, co se mi tady moc nelíbí, tak je vysoký FFO výplatní poměr 95%. Naopak, co se mi tady líbí, tak je jejich portfolio nemovitostí, které je diverzifikováno mezi USA a Evropu a není tak zaměřené na retail neboli maloobchod. obchod. No a nakonec tu máme National Retail Properties. Tam musím říct, že se mi opravdu líbí jejich čísla, ty mě docela překvapily. Horší už je to trošičku s portfoliem jejich nemovitostí. Ty totiž najdete jen v USA a co se týká top nájemníků, nemají tam tak silná jména, jako má třeba Realty Income. Takže si to zopakujeme. Realty Income, silná čísla, silné portfolio nájemníků, výpikery, čísla o něco horší. Portfolio nájemníků docela dobré, kvůli diversifikaci, National Retail Properties, skvělá čísla, ne tolik přesvědčivé portfolio, jako má třeba Realty Income. A ten z toho vychází jako jasný vítěz. Realty Income, ticker symbol O, za současnou cenu kolem 55 dolarů, s dividendovým výnosem 5%. A další vynikajícím bonbonkem navíc, a to je forma dividendy, která je distribuována měsíčně. Tím nechci říct, že VP Carry nebo National Retail Properties by byly špatné společnosti, naopak si myslím, že jsou dost dobré, ale Realty Income je z nich vyloženě nejlepší a je opravdu skvělá. Takže měli jsme tu jednu skvělou společnost a dvě dost dobré. Kdo chce, může se rozhodnout a investovat do čeho chce. Já osobně mám v portfoliu Realty Income. přikoupoval jsem teďka dvakrát za poslední dva měsíce nějaké kusy. Pokud se ta cena bude držet s dividendovým výnosem kolem 5%, přikoupím zase další. Tak jo, to by bylo dnešnímu dílu všechno. Net Lease Read společnosti Realty Income, VP Carry a National Retail Properties. Děkuji vám za pozornost a uvidíme si příště u dalšího videa, dejte like, subscribe a mějte se hezky čau. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa i zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Pokud vás toto video bavilo, dejte like a subscribe. Pokud byste rádi podpořili tvorbu finančně, zde i v popiscích videa najdete číslo účtu, kam můžete zaslat příspěvek. Jakýkoliv dotaz můžete směřovat na mou e-mailovou adresu, taktéž v popisích videa. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších dílů. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství!